Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu Události Luďka Staňka. Přesně před rokem jsem vyslal Dominika Dabrovského na festival Svobody volného bloku, aby pro nás i vás zjistil, čím je naše svoboda ohrožena. Od té doby se v Česku vyměnila vláda a volný blok upadl v zapomnění. Boj za svobodu však nadále pokračuje a dokonce nabírá na síle. Jeho poslední manifestace proběhla 28. září, v den české státnosti, a to na pražském Václavském náměstí. Pod hlavičkou akce Česká republika na prvním místě. A jelikož mě Dominik poslední dobou zas tak nějak štval, tak jsem ho tam poslal i tentokrát, aby připravil další reportáž a zjistil, co naši svobodu ohrožuje nyní a jak se tomu případně postavit. Demonstrace. Nedílná součást fungování každého demokratického systému. Tak co pak nám to tentokrát zase hrozí? My máme všichni dojít k velkému resetu. Velký reset se to jmenuje. Velký reset? Velký reset, to jste asi neslyšel, jo? A co je to velký reset? To je konečná. Všechny státy skončí, všechno skončí, položí se hospodářství, položí se všechno. Tady nastane nový světový řád, dalo by se říct, jo? Tak aha. Asi tak v tom duchu. A to je plán Evropské unie? To je plán Evropské unie, ano. Ptáte, pardon, jak když jste preštěnej, pardon. No asi jo. Vy si musíte trošku něco nastudovat a z toho vycházet, ne se ptát na každou jednu věc. Tam se podívejte, jak pověsili ukrajinskou vlajku, proč? Tak asi na symbol nějaký podpory. Tady je tomu, symbol, že... tady jsou český vlajky, že jo? Tady nemá ukrajinská, co dělat. Jste masochista. Nejsem. Dobrý. A proč myslíte? Zbytečný. Tak máme jiný názor. Zbytečný, no jasně. Já vám rozumím. Jestli mi natáčíš, jak ti natáhnu. Rozumíš tomu? Dobře. Rozumíš tomu? Tolerance k velkému množství různých názorů je na každé demonstraci klíčová. My jsme tady pro vás. My jako komunisté jsme tu dneska, protože tahle vláda vede Českou republiku do háje. Přechodnou odbornou vládu úředníků a odborníků a předčasné volby! Hněv demonstrantů však měl jeden společný jmenovatel. Nekompetentnost silence té vlády. Nejsem spokojená s vládou. A s čím konkrétně? S čím konkrétně, protože vedou tam, kam to vedou. Oni prostě povídají, že se starají o lidi, ale není to vůbec pravda. Naše vláda jsou srabíci a jízlíci a lháři, no. To je všechno, co naší vládě k týhletý mám. O tom, co přesně má vláda na svědomí, už však úplně jasno nebylo. Prostě srdcem cítím, že je tady něco jinak, než nám vláda říká. Postoj k válce na Ukrajině, no, postoj energie, jo, v podstatě pracují pro Brusel a nepracují pro nás. Co se týče zahraniční politiky, tak bohužel přispívá ke zvyšování mezinárodního napětí. Napětí? Ano. To myslíte podporu Ukrajiny ve válce nebo ještě nějakými dalšíma věcma? Zejména tu jednostranou nekritickou podporu jedné z válčících stran a potom samozřejmě nehájí suverenitu České republiky vůči Bruselu. To, co dneska je politice, to je ideologie. Když vám někdo řekne, když my můžeme mít v pohodě elektřinu, můžeme mít plyn, a tady vám nějaká soudružka komsomolka, která já nevím, co studovala, no Aspen Institute u Šoroše, vám řekne, upeďte si dva svetry, porazíme Putina, prosím nás, to jsou slogany z 50. let minulého století, to jsou nesmysly úplný. Velkým tématem je česká pomoc pro napadené Ukrajince. Stejně jako odkrývání reálií, které za tímto konfliktem skutečně stojí. Válka na Ukrajině o denacifikaci Ukrajiny. Jak říká prezident Putin. Možná to říká, nevím, právě. Prodlužování konfliktu, který na nás bude mít drastické hospodářské a i jiné dopady. Prodlužování konfliktu, to myslíte jak? Zbraněmi a oslabování nás, že naše zbraně prostě končí někde na Ukrajině, kde Rusové rozstřílejí a nám tady nezbyde na naši obranu nic.
Já proti těm lidem osobně nic nemám, ale tady já vám ukážu, mám v mobilu fotky, prostě tady jezdí nadupaný SUVčka z Ukrajiny, co to je, prostě to jsou pravý nefalčovaný uprchlický fára, no, jo, prostě tak tohleto, a mají to tady všecko zadarmo, to nebudu ani komentovat. Současná ukrajinská vláda, Volodymyr Zelenský, vlastně nejsou ty samý lidi, kteří tam byli dosazený po Euromajdanu, ale je to jiná demokraticky zvolená vláda. O to demokraticky zvolený Svetim bych nesouhlasil, řadě voličů nebylo dovoleno volit zahraničí Ukrajinců, což dříve možnost měli. A lidé, to bylo především, lidé v volbách 2019 odmítli jasně Petra Porošenka. Zelenský se jevil jako alternativa, všechno naznačuje, že je to nastrčená loutka, zejména pana Kolomojského. Mm-hmm, jasně. A proti tomu třeba volby v Rusku, který Ukrajinu teďko napadlo, tam se taky spekuluje o tom, nakolik je to demokratický režim a nakolik je Putin legitimní. Dokážete to porovnat třeba s Ukrajinou? Pokud vím, tak co se týče voleb v Rusku, určitě mají ve většině, jestli snad 96% volebních místností kamery, což považuji za důležité, nejsem si jistý, jestli je to tak tomu například u nás. Symbol, tady jsou český vlajky, že jo? Tady nemá ukrajinská, co dělat. Ani, kdyby ta byla americká nebo německá, to je jedno, prostě žádná. To je akorát česká. Takže nějakou mezinárodní solidaritu neuznáváte? Ale uznávám. To samozřejmě, každá válka je hnusná a podobně, ale to, co oni nám říkají, jak všichni trpějí, Ukrajinci a podobně, je prostě neužitelný. A nevím, proč já jako Čech by se měl trpět za nějakou válku v Ukrajině, když se válčí na celém světě, že jo, furt. No, a když to je válka jejich, ne moje, nebo ne moje, ne Česka. Hmm. Jasně, tak tam je argument, že oni jsou menší stát, tak aby se ubránili tomu většímu, tak potřebují mezinárodní podporu. Nikdo by nenapadl, kdyby ten Šašek Železnej byl normální a uměl normálně mluvit, normálně komunikovat s Putinem. Kdyby se oni dva domluvili, nemuselo být vůbec nic. Já si myslím, že Putin není tak blbej, aby šel proti už vlastně Slovensku, protože už je v Evropské unii, že jo. To by musel být opravdu úplně vygumovaný, já to si myslím, že není, protože politiku dělá už desítky let, na rozdíl od toho komika Železního, že jo. Takže myslíte, že Evropská unie nás brání před tím, aby sem Rusové přišli? Evropská unie brání jenom v tom, aby sem ty Rusové přišli, ano. Ale jinak nás jako Čechy nebrání vůbec. Jasně. Jenom brání invazi, která by se mohla přijít. Jasně, protože má prostředky na to, aby to Rusko zastavila, že jo. Jasně. Což je výhoda pro nás? Kdyby k tomu došlo, ano. Ale k tomu si myslím, by nedošlo, protože jako, já si myslím, že Putin chtěl akorát tu Ukrajinu, nebo nějakou tu část, nebo něco takového, ale rozhodně nechtěl jít do Evropy. Že to už by bylo moc velký sousto a to si myslím, je blbost. A celkově vidíte naše členství v Evropské unii spíš pozitivně nebo negativně? Já jsem nikdy nebyl pro Evropskou unii, nikdy. Nikdy jste nebyl pro Evropskou unii? No. Prostě Putin by si nedovolil zabrat území, který jakoby patří pod Evropskou unii. Jasně. Ale stejně to nestojí za to být její součást, myslíte? Někteří účastníci nám však pomohli rozplést komplexní pavučinu současných spiknutí ještě dál. Nejlepší vláda, která kdy byla v roce 68, vláda Oldřicha Černíka, než přišli Rusové. 68, ještě za komunismu. Ano, v době Pražského jara to byla nejkompetentnější vláda, která tady byla. A to, že nebyla demokratická, to je vykompenzovaný tou její kompetencí. Bavíte se, která vláda podle mě byla nejlepší, jako jestli to jen co myslíte, že je demokratická vláda, já si nemyslím. Všade ve světě už se to hejblo, všade ve světě už to je, jenom nám tady prostě nedávají ani možnost, nedávají lidem, kteří jsou bohužel vymitý těma médiama, vymitý mozkama, co začal covid, co začalo všechno kolem toho, takže oni věří médiím, věří televizi, to, co jim tam prostě všechno přikazují, to, co prostě tohle tak všemu věří a jsou totálně vypatlaní ty lidi. Nejsou, já jsem prodavačka, nejsou schopni ani přijít do krámu a pozdravit, když přijdou do krámu. Vy se nezajímáte, to je jasný. Vy se zajímáte jenom o hovadě, nejde na vás vidět. No, tak jasně. Vás tady nezajímá naše situace, protože vy vůbec nepřemýšlíte o těch věcech. Ne, tak mě to právě zajímá, tak se chci úplně zeptat. Máte úplně takový zvláštní oči, jako. Jo, je trochu šelhám, ano. Máte, ne, jako, že jste takový, jako má takový neživý, jako, no. Oči. Neživý, no. Oči mám. No, trochu jako robotický oči. Ne, no, ujíždí stranou akorát. No, tak jo.
A neřekla byste mi ještě něco o tom velkém resetu, protože já jsem o tom skutečně neslyšel. Velký reset si můžete koupit, napsal to tu knihu Klaus Schwab a je to o tom, jak se zničí vlastně všechno. Státnost se zničí, všechno se zničí v tom státě, veškerý život. A kdybyste si přečel taky ještě rok 1982. Čtyři, to jsem čet dokonce. To k tomu nás by jako, k tomu nás by přivedli tady, to se nebyly už velký, jmenuje se to nový světový řád, jmenuje se to velký reset, jako. Ano. Zničit všechno, jako zničit. Začalo to covidem, pokračuje to tady prostě, nebudou energie, nebude, bude hlad a tak dále, transhumanismus a tak dále, to, ty věci, všechny by měly jako vyústit tady v to, jako. A co z toho, kdo má z toho, že se všechno zničí? Z toho mají akorát určitý elity, který si myslí, že se zachrání a prostě, že se sníží populace lidí na asi na, já nevím, 300 tisíc nebo 300, já nevím, 300 milionů, 300 milionů, 300 milionů. To už začalo právě covidem. Vy nevíte, co se děje, že se globalizuje svět, že se sjednocuje pod jednotnou vládu. Pod jednotnou vládu nevím, vím, že se globalizuje, že se propojuje víc. A pod jednotnou vládu a tomu vládnou určitý skupiny nadnárodních korporací a jednotlivců. Slyšel jste jméno Klaus Schwab, říká vám to? Dneska jsem ho tu slyšel už od jedné paní, ano. Tak to je dost pozdě, bo to je ten člověk, který napsal knížku Totální nebo Velký reset, prostě, kde tady tyto věci naplánoval a předpovídá. No. A myslíte, že Putin se vymezuje vůči tomuhle, jak jste říkal, Klaus Schwab? On je antiglobalista, je to obrovská země, která má v zemi celou periodickou soustavu prvku plyn a ropu a oni mu to chtějí sebrat prostě a rozkulačit to všechno. Kdo by se nebránil, to je normální. Končili vakcíny a nastartovali Ukrajinu, já jsem měl covida, týden, nepotřeboval jsem doktory, nepotřeboval jsem nic extra, přišel jsem do práce po týdnu, měl jsem ráno, jsem byl pozitivní, předtím 14 dní ještě dělali testy dvakrát týdně u nás a já jsem přišel, byl jsem pozitivní, už jsem neměl samozřejmě teploty, potřeboval jsem pracovat, měl jsem tam něco a už nikoho nezajímali žádný testy. A víte proč? Protože frčela Ukrajina. Musím říct, že poslechnout si zase na Demošce něco o covidu už pro mě bylo podobný, jako když si zajdu na Stouny a zahraju Satisfaction. Mainstream přešaltoval, mediální propaganda skončila, covidomediální propaganda skončila a začala ukrajinofilně rusofobní. A už to frčí a o tom to všechno je. Tady tendence a tlak na to všechno to překopat a zavést tady ty centrální globalistický systémy. A jak dlouho už tohle běží? Ono to běží hodně dlouho, ono to mělo různý ty fáze, ale takový opravdu viditelná věc byla tím, že tím covidem to začalo, protože celosvětová WHO oznámila prostě pandemii, na což nemá vůbec právo, to má dělat hygienická stanice a ne tohle za druhý, to žádná pandemie nebyla, když to nebyla ani epidemie. Na druhou stranu, ne všichni přišli skandovat své více či méně radikální názory. Někteří lidé dorazili pouze si užít dobrou náladu a lidskou pospolitost. Co vás přivedlo na tuhle demonstraci dneska? A mě na ní přivedla chuť vidět lidi, kteří mají svoje vlastní názory, kteří nemají hlavy úplně vymytý od médií a kteří chtějí být chvíli spolu, aby neměli pocit, že jsou na světě sami, aby potkávali jeden druhýho a trochu se posílili a zvedli si náladu. Je u nás určitě nejvíce omezovaná svoboda za posledních 30 let. Je to obor, kterým se zabývám celou tu dobu a myslím si, že šikana odlišných názorů je u nás na takové úrovni, jakou 30 let nepamatujeme. A dal byste mi nějaký konkrétní příklady toho? Najděte si je. Přestože je svoboda omezovaná nejvíce za 30 let, stále se však může sejít 40 tisíc lidí na Václavském náměstí, aby se pobavili o energiích, válce, zdražování, demisi, cenzuře, globalismu a Klausu Schwabovi. Takže to s námi zatím přece jen tak strašné být nemůže. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super, tohle taky určitě a tohle taky určitě. No,
a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat, a to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak, a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.